Takže čau lidi, dneska si zahrajeme Counter Strike s mým kámošem a půjdeme 1v1. Tak. Jsem tu novej na YouTube, mám jako YouTube dlouho, ale neměl jsem teď čas, takže prostě teď budu jezdit na kola hlavně. Dostal jsem k Vánocům nový GoPro a prostě rozjedeme. CSku jsem taky nový, takže byl jsem špatný, ale ujde to. Takže jdeme na to. A já vlastně CSku hraju teď necelých půl roku, ani ne. A teď hraju proti mému kámošovi a tento hraje asi 2 roky, ale teď jakoby on měl zlomenou ruku, takže prostě nehraje tak dobře jako by mohl hrát tak. No prostě, že dřív hrál líp, když neměl zlomenou ruku. Teď hrajeme mapu, ani nevím, jak se to tam jmenuje, asi Inferno nebo nevím. Vážeme jako nepište do komentářů, že se v tom vůbec nevyznám, no ale koukal jsem si dneska nový skin na P90 a to se docela dost líbí. Dneska jsem zrovna nemocnej, takže to mi to hodí, že vám můžu natočit video. Bude se tam určitě, taky. No, až nám vyskočím. Tak, teď jsem se mega lekl. Fuj. No tak dobré. Za mě teda, ale je co máme koukat, se určitě lepší v CSku. Když jsem se divil, proč chodím tak pomalu, tak já shiftuju. A kdyby tak byl hrát CSku a divil by se co to, tak to jakoby, že když chodíš, tak on ten spoluhráč nebo protihráč spíš, tak neslyší, že chodíš. Když vlastně tohle to používá, tak skoro vždycky někde ten týpek proti tobě. Tak doufám, že bude se dobrý daný místa. A takže tam je.
zelené sklízy. Smells Amen. Kámo. Dobrý, no. Dneska mi to nějak nejde, měl jsem se asi před videem nejdřív rozehrát. Jde tak. Tak teď se budeme dělat český. Tak jako teď, jak jsem zabil, to bylo mega úspěšné. Když se ptali, kolik mám nahráno hodin, tak mám asi 170, nebo pak se možná kouknu na konci. Hodin. Pádem žáku nemluvím, já se ani nevím, co mám říkat, jak jsem na tady. Ta hra je o tom vlastně, že se zabijí, jak jinak. A ten, kdo je téčko, tak může položit bombu na místo, nebo ještě tam na Ačko, na bodu A tam vlastně to dá a on to může, tak teď jsem se mega leko. On to ten, vlastně teď to máš, tak on to může sebrat, anebo může se to vybuchnout, máme to asi 40 sekund. Takže tak. Takže jdeme se kouknout, kolik mám hodin nahráno na CSku.
Já to mám stažený přes Steam. Mám 218 hodin. Takže za poslední 2 týdny 18 hodin, takže vidíte, že jsem řekl trochu nehrál a 218 hodin. Protože Playtime to když tak nehrál, no, to je problém. Zároveň přestávám tak. Na geometrii už mám 30 hodin. No. Tak to bylo asi všechno. Tak, děkuji, že jste se koukali a čau.